vystupovat na polu. Potřebujeme vyhrávat, potřebujeme získávat body, protože po bodu se těžko sbírá. Teďka vlastně je trošku jako dost od nás nešťastná prohra v Mladé Boleslavi, takže potřebujeme získávat body, potřebujeme vyhrávat a hrajeme, máme tady před sebou další zápas Olomouc a hrajeme doma a musíme ten zápas zvládnout. Je to vůbec klíč k tomu úspěchu, protože vidíme, že v každých těch zápasech dostáváme první gól a už bych se k tomu nechtěl moc vracet. Prostě ten zápas je 90-minutový a ať ho zvládneme jakkoliv, tak ho chceme zvládnout vítězně a musíme se s tím vyrovnat a musíme na to jít si zatím postupně každým tím krůčkem po každé minutě jít si za tím vítězstvím, to nic jiného nejde, protože my se pořád tady motáme v nějakém kruhu teďka v poslední době, kdy sice dáváme góly, ale dostáváme a pak je to těžké ty zápasy vyhrávat. Tak oni jsou v nepohodě, to takové, mají tam nějaké interní problémy, ten tým je pořád stejný, ten tým je velmi kvalitní. Vidíte, že i když přesto mají týkat možná nějakou takovou výsledkovou trošku krizi a neřekl bych, že nějakou velkou výraznou, prostě taky nevyhrávají ty zápasy, tak jsou pořád v klidném středu tabulky, takže oni pod tlakem nejsou. Pod tlakem jsme my a my musíme ten zápas vládnout a my musíme do toho dát všechno a být na to nachystaní líp než Sigma. Je tam nějaké mírné zlepšení, takže věříme, že někteří kluci nám doskočí. Říkám, teď to bylo takové, prostě jsou tam ty zranění, to přichází s tím fotbalem, teď se to nakupilo v jednom týdnu nebo ve dvou týdnech naraz, je to tak, to je, ale to jsou tam druzí kluci a ti kluci ukázali i v té Boleslavi, že přes ten nepovedený úvod, který my v poslední době máme často, tak dokázali hrát fotbal, dokázali z té těžké situace vyjít a ještě dokázali vyrovnat, takže je to zase dobře, že ti kluci ostatní mají určitou kvalitu a ukazují, že do toho týmu patří. Tam je prostě 10 kluků a jestli tam nastoupí z té 20, které máme k dispozici, 10 jakýkoliv, tak my ten zápas musíme zvládnout a půjdeme za tím. Tak my jsme do té sezóny ušli hnedka za začátku, že chceme ty body získávat a chceme být a teďka máme trošku, je pravda, že máme výsledkovou takovou bídu, takže bohužel čekají nás 4 zápasy do konce sezóny a chceme s nich udovat maximální počet bodů. To je všechno, co vás tak můžu říct. Už trénuje, jenom potřebuje dobrat trošku kondice, protože vlastně dva týdny úplně stál. Takže jak bude, jak řekne, že je na prostém pořádku, tak se zapojí do týmu a bude nám k dispozici. A já věřím, že fanoušci to rozdělí rovným dílem a že budou na nás se podívat a pak nevím teďka, v kolik hrají 17.30, takže to snad stihnou. Jako já si myslím, že jsou šikovní, že když tady odfandí a odejdou stadima kolem 5. hodiny, tak 17.30 jsou bez problému na zimním stadioně a věřím, že jim ještě zůstane síla i na fandění potom našim vlastně klukům z hokeje. Je to místo nabité zvláštní energií s lidmi s neutuchající touhou tvořit, podnikat a společně žít v moderním a bezpečném městě uprostřed zeleně. To je Zlín. Město nekonečných možností.